Takže čus lidi, já vás vítám u svého dalšího videa a dneska to bude recenze na tyto petardy dělová rána. Takže na Pyro SR 4 kusy těchto petard stojí 140 korun, což znamená, že jedna petarda stojí 35 korun a má to teda nec 20 gramů, takže jedna petarda má 5 gramů slože, což je vlastně stejně jako klasická Dumbumka nebo Dumbum 5G. Ale asi to bude o dost silnější, protože něco na tom prostě musí být, že je to od stejného výrobce, má to stejnou slož, ale je to prostě daleko dražší, takže když se na to podíváme, tak to máme takové obří petardy, jak můžete vidět, má to plastové ucpávky, takže podle mě to bude síla jako prase. No a jdeme si to teda rovnou otestovat, jsem na to hodně zvědavý. Takže lidi, jdeme si tu petardu odpálit, položím ji tady na kmene, že jsem ji nikdy netestoval, takže vůbec nevím, co od toho čekat a celkem se bojím, abych řekl pravdu, takže jdeme si to odpálit. Wow, lidi, tak to byla neskutečná řacha, tak to jsem nečekal toto, to byla rána jako prase, lidi. A ta tlakovka úplně, tak teď jsem mimo úplně lidi. Takže rozhodně tyto petardy doporučuju. Ty prase, tak to bylo silné jak prase. Rozhodně doporučuju lidi, kupujte. A uvidíme se teda u dalších testů, mějte se hezky a čus.